A teď ty na božky. Pořádnou můj vlep, ty vole, pořádnou, vole. Tvoje božky na bolet! My zasáv, Ježíš pomalu. Vy kurvy! Nemám. Svoje ponožky! Hele, počkej. Ještě chvíli dotvořit, borce. Já jdu chytnout. Druhou stranu. Jo, to bude pěkný videjko, ještě dípa našeho. kombo v 8 hodinek si. Ne, asi. 8 hodin absolutní komáč, vole. Jak to vůbec vzniklo? Ještě druhou stranu. Druhou stranu. Ne, prosím, jenom pivo. Já chci jedno pivo. Ty vole, to bude ráda, jak se na to vyserte, už jsem volil. Počkej se, vole. Jako furt strašný, vole. Druhou rukou, Ty si jiné svině, ty vůbec nevíš, kterou rukou nemáš Ne, druhou stranu. Druhou rukou, druhou tvář. Naproti mý tváři. Musíš levou. Hej, tak dělej. A já taky musím. A já taky musím levou. Nemám, vole. Máš za polo. Dělej, vole, neprodluží to. Hej, musíš. Už to prodlužuje, už je to trapný. Jo, Jiří, už to tady prodlužuje. Jiří, ne, právo na hlavu. Hej, prdel. Ježiši. Musíš levačkou. Ježišmarja. Já to nechci vidět. Dělej. Dělej. Dva Jiří dělej. Hej, dělej na teď. 5. Levačkou malou, právačkou velkou. 3. Levačkou velkou. 2. Jo, to byla pěkná. Dej dolů. Dej dolů, dělej. Čau, tady to je havarou. Ať si sedneš dolů. A taky. A nesmíš se hejbat. Jestli se hýbneš, tak mám 2. To snaží řekl. To bylo úplně jasný od začátku. Neuhnu ani moc centimetr. Levačka. To bude prdáky na vás. Pojď. Dělej. Dělej, jdem dál. Vy jste džuráci, hoši. Vy jste fakt zasraní Dělej, jdem džuráci. dál. Dělej. Kde mám botu, kurva? Jo. Hej, já vymyslím. Pravou. Já ji nechci chytat. Radši se mu budu zapařit. Já to nekouřím. Hele, brožmene. Hele, co vás to napadlo, vy čuráci? Kdo díl vydrží? Tak hajde, hoši. Jo, nebízá, no. Dělej, pojď. Ne, jsem teda, to vypadáš už potekle. Tyhle, tady je to docela punk. Jo. Já píčem, si víš o tom. Hej, sedni si, jdem na Tibet.